Tohle je můj záchranářský baťůžek. Je to od firmy Black Hawk. Má to dvě patra. Ve spodní kapse obsahuje kontejner na jehly použitý kanily a prostě ostrý materiál. Ambuvak neboli třísící vak, na který se potom přidává nafouknutá resuscitační maska, tady na to stříkačka. Se vzduch natáhne, aplikuje se do ventilu. Takhle použitá maska se přiloží k pacientovi. Gelaspon na drobný zástavy krvácení. Tak. Tady už se dostáváme ke sterilně balený laryngeální masce. To je zařízení pro zajištění dýchacích cest. Bohužel já jako střední zdravotnický personál nesmím provádět intubaci jako takovou, ale ze zákona mám povoleno používat tyhle ty laryngeální masky. Termoizolační folie. Spoustu rukavic, protože základem je bezpečnost. Tady potom máme dezinfekční sprej na kůži, dezinfekční sprej na nástroje, dezinfekční roztok na čištění hlubokých ran, poměrně dost často používaný prostředek na popáleniny. Další z těch přístrojových vybavení, které jsou nezbytné, je tzv. Pulzní oximetr, který vlastně zjistí a monitoruje pacientů v puls a nasycenost kyslíku v krvi, tzv. Saturaci. Potom glukometr, protože samozřejmě spousta stavů se odvíjí od toho, že člověk nemá dostatek cukru, případně diabetici. Nezbytný náplasti různých velikostí a barev. Základní nástrojové vybavení, pinzety, skalpely, sterilní skalpelové čepelky. Jehelec na šití ran, ne, že bych se do toho chtěl pouštět, ale v případě, že něco nastane, je dobrý to mít. Sterilní soupravy chirurgického šití pro šití drobných i větších ran. No a tady spousta léků první pomoci, od acylpirinu, ibuprofenu až po antihistaminika. Dostáváme se k druhému patru. Prostředky pro zajištění žilního vstupu, kanily, případně i intraoseální jehlu, v případě, že nejde pacientovi zajistit žíla, používá se takzvaný intraoseální vstup, to znamená nastřelení jehly do kosti. Potom samotný fyziologický roztoky různých velikostí. Další prostředek pro zajištění dýchacích cest. Tenhle ten mi přišel z Ameriky. Je to dobrý. Sterilní roušky. Nezbytný chemický světlo, protože je potřeba na to vidět, když dojde baterka. Tvarovatelný dlahy, kdy dlahu vytvarujeme přesně podle pacientovy končetiny. Ještě obinadlem zafixujeme. Co se týče imobilizace, tak jsou důležitý i krční límce. To je dětský límec a dospělej. Nastavíme si velikost tak, jak potřebujeme. Samozřejmě ze základních vyšetření nelze opomenout ani měření tlaku. Takže tonometr pro dospělýho. Jehly, stříkačky pro podání různých léků, obvazové materiály, různých velikostí tampony, šátky, no a v některých případech se hodí i rouška. Vždycky to samé je tady na druhé straně. Tady máme i takzvanou bolin chlopeň. Je to zařízení, které se používá na průstřely hrudníku, na pneumotoraxy, kdy jsou na
vlastně silikonovým talíři tři jednocestní ventily, který dovolí vydechnout pacientovi vzduch vlastně z toho poškozeného místa a nedovolí nasát vzduch zpátky. No a pak samozřejmě ampularium s nejzákladnějšíma lékama. Je potřeba udělat dokumentaci, to, co jsme provedli, musíme zaznamenat a při předání pacienta dalším složkám, záchrance, nemocnici a tak dál, z tohohle toho lze vyčíst, co jsme dělali, co jsme podali, jak jsme byli úspěšní.